Jo, ona je Sofie. Sofinko, pá. Tam se to sluháme, ne, to se to líbí s námi, to je takový, víš, takový díky. Pá. Sofinko. No ta Anetka, to je teda popelka. No. Ne popelka, Sněhurka. No ty oranžový šaty, to je popelka, tohle je Sněhurka. No to byly pro popelku, tam No, ta jasně. popelka měla. A jak měla tu korunu. Pozor, dá. Jak se jí vylezly z voříšku, asi tam ty byla ty šaty. Pro tu popelku. Hele, jak je ráda, že? Jasně, to se musí, když začne hudba, začne tanec. Tak, dá. La. Tam nic není namalované. To nevadí. To na písničky poslouchám. Ale je tam namalované na tom koučtovině. Hele, drží, ať nespadne. A co je to za namalované? La. Já mám ještě jednu písničku. Hezkou. O koučtovi, jak byl nemocnej. Jo, jak si polámal Tam je nožičku. něco namalované. Mobil.